NADH při depresích. Počet nemocných z depresí se celosvětově zvyšuje. V současné době je na světě asi 340 milionů lidí, kteří trpí depresí. A toto je vlastně takový soupis nákladů, které musí být vynakládány na léčbu pacientů s depresí. A ten počet nemocných se vlastně stále zvyšuje. Ve Spojených státech to bylo za 20 let a o více než 30% vzrostl ten počet nemocných. 17 miliard eur stojí jenom v Německu za rok terapie depresí. A já o tom nechci hovořit příliš dlouho, jenom bych ještě zmínil, že určité léky vyvolávají deprese. My jsme s mým otcem provedli studii na 205 pacientech a 93% z nich vykázalo po terapii s NADH zlepšení. A výsledky jsme také zveřejnili.